Hey jo! To se mi vůbec nelíbí tohle. Hej, jsi ten youtuber, kámo, jsem... Proč jsi mi vole zdrádím, vole? Yo, what's up, boys and grills, já jsem Matthew, nový Omegle, jdeme na to. Dneska silvestrovský Omegle, přijel Matěj, a asi ve dvě v noci po Silvestru jsme šli na Ome a natočili jsme to, takže je to o dost jiný než normální Omegle, jsem tam o dost víc vypnutej, on je taky takovej, dej odběr. Neznačky, že mám. Jo, to jsou moje kozy, no, tady. Jo, já tam. Patník. Já taky tam mám něco, nějaký druhelník, vole. Víš to? Chceš vidět moje... Jasný. To je hovno, ale. Okej. Ale naše musíš říct ano prostě. Kámo, kde mám ringy, vole? Jaký ringy, vole? No. Já bych byl hezčí než ty. To seš už teďka. Nos. Já bych hrozně si přál mít kameru někde tady, abych ji když takhle někdo čumí jenom okem do kamery. Ahoj Matyáši. Hej jo. To se mi vůbec nelíbí tohle. Tak to jsem v prdeli. Alžběta? Já neznám Alžbětu. Protože máš problém. Já mám velký problém. Máš velký problém. Bylo. Já nevím. Kde máš napsáno, že jsi má... Nemám. Borka má někde... Ne, ona je to kamarádka asi Borky, co mě sleduje, mám dojem. Tohle bylo creepy, jak stojí. Tohle bylo hrozně... Barbara, jestli to vidíš... To je všechno, co ti k tomu řeknu. Tohle bylo creepy, jak stojí. Ona je zombie, vypila se, pila se. Bledá jako zombie, neví, kdy má dost. Proč se skipoval, vole? Protože jim je 12. To je mi jedno, ale máme to... Ej, jo, ej, jo, ej! Máme prdel, svoj. To jsi nedro... Dobré, jsem klidnej úplně, je tak 12, vole, to vypadalo jak tvoje segra trošku. Třeba no tohle ne, ale tam to je předtím. Ale ne, že mi to je jedno, ale prostě máme, já jsem prdel, my jsme se zadžimovat, vole. Ne, ne, ne. Proč jsi šroubovák? Já skypl jsem je dřív, mrtky. Proč ne, vole, máš problém s mým šroubovákem? Já mám problém se šroubovákem, proč máš pokoj šroubovák? A proč ne? Cože? Máš kachničku. Ty máš kachničku. Au. Bolí. Jak to bolí tebe? Nevím, bylo něho strojoval, mám citlivý uši. To bys právě neměl. Já nemám trénovaný, vole. Nemám trénovaný uši. Já se k vám za chvilku vrátím, já tady jenom musím pořešit něčí citlivý uši. Ne, já jsem se chtěl... Kámo, to jsou tak NPC věci tady. Hej, jsi ten youtuber, kámo, slavnej ne. Slavnej ne, ale točím. No já tě znám, ty mám nekecej. To si děláš, Okej, já mám taky tady, taky takovýho otravnýho. Proč jsi mi vole vzdládím, vole? Já myslím, že mi dáš sexy v tvoje. To je taký sváž. Jo, sváž a dítě do ruky. No a betonové bodky se dělají, prej jsem slyšel. Já mám pro vás. A beton máš? Tak se ostříje, použij to. To jsi neřek. Kámo, nemůžeš takhle. Proč ne? Taková malá populace kurdnatých borek a ty je budeš kurvit, vole. V mladém věku. Ty seš kurva, ne vy. Tenhle ten debil. Jak se vede? Jo, dobrý. To zní velice pozitivně. Já budu tady trošku reportér, takže Matěj, jak se vede u tebe? Nádherně. To taky můžeš odstřívat. Ahoj. Ty máš zajímavý setup. Děkuju. Jak se vede? Dobrý, co u vás? Já se zeptám, jak se vede? No, paráda. A já se přiseru, protože jsem s ním v jedné místnosti. Máš pěkný jako pokoj. Máš to pěkně vybavený. Děkuju. Má tam kozy.
kaktus. Hej, tebe zajímají fakt jenom kozy, ty jsi hroznej. On mi nemůže přestat koukat na kozy, chápeš? Máš dobrý kozy, jo, tak jako co by dělat? Mám, no. Přestaň je zmiňovat pořád. Máme návštěvu, vole. Máme návštěvu, vole. Já myslím, že máme ty kozy. No moje kozy, no. Přestaň o nich mluvit. Cože? Jak se jmenuje? Já jsem Matyáš, on je Matěj. Cože, máme se nic svátek. Máš špatný zkušenosti, asi to vypadá. Ne, nemám, ale... Reakce tomu. Myslíš na rozu, to bude, tak se zeptám. Jo, natačí. Je to možný, no. Natačí, ano, naštěstí. Je to možný, no. Občas, když nejsem líná mrtka, tak něco vydám. No. Jestli se ti video líbí zatím, tak mi dej like, follow a odběr, follow na IG. Jestli tě baví, že už není overlay, tak mi to dej vědět, protože mi to pár z vás psalo, že vás sral ten overlay, tak jsem konečně našel normální dark mode, co funguje i na Ome klasicky a není to pojebané. Takže tak, dej odběr. Takže co mám zaspívat? Ale nevím proč, ale jako fakt mi hrozně připomíná Ed Sheeran. Není problém. To zařídíme. Jo, prosím. Říkáme mu to 4 roky, ona to furt nevěří. Drž píču. In a photograph, we made these memories for ourselves, where our eyes are never closing. Já to hraju jak retard, co mi je? Ne, dobře, hraj. Where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and times were frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me close until our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Pěkný. Děkuju, ale já nejsem spokojený se svým výkonem. Klasicky. Máš zbytečně velký nároky, blbečku. Hej, neříkej mi debile. Já říkám blbečku. No, tak mi neříkej debile. Bez mě jako ukradla. No, chápu. Ty kozy, mi se zadu hrozně líbí, jako upřímně, mi by se to hodilo do pokoje. Let's go. Ne. Bych mě potřebovala, no. To jsme si poctivě ukradli sami. jako můžeš s náma jít na misi ukrást nějaký nový kozy, ale tyhle jsou moje, prostě. To jsme si poctivě ukradli sami. Ty máš kočku. Černou. Já mám 3 kočko. Nebo je to pes? Je to kočka nebo pes? Co? Odkaď se, já prosím. Kámo, hodíš mě za koťátkama, že? Hodíš mě za koťátkama, klidně. Nebo kávo 8 koček. To je ráj. To už je trošku moc na mě. To bych možná byl ochotný jako se vzdát tý cedule, ty vole. Jenom vyměnit sebe za 8 koček. I když tím docela jako kazím svoje zásady tady. Ale ty vole, když zkombinuješ 8 a 3 kočky, tak máš 11 kočka. A to se vyplatí. Hele, mám na to takovou hodně zajímavou prosbu. No. Jestli bys neskusil zaspívat Gamgai Style. Pojď, prosím. Já nevím, co můžu dát jinýho, já nemám nic takového takhle. Mám Daily od Greye, mám od Sofia na něco, ale ty chceš Gangnam Style, prostě. Prostě z těch všech písniček by se Gangnam Style. Kam, čum, kolik tady mám songů. Já to vidím, ten mrdák, kde byl, vole. A prostě Gangnam Style. Tak zkus to Daily. Hádám se to, až to najdu zase. Dnes si to měl trošku pořádek. Jak asi pořádek? Abecetně. Přijde ti, že já jsem člověk, co má pořádek ve věcech? Ne. No, tak vidíš, a neser mě. Ne, absolutně vůbec. Hádáme se daily, i když se usmíříme, zítra je to stejný, nevadí, týden co týden, baby, je to same, kola řešíme to stejný, a my. Hádáme se daily, i když se usmíříme, zítra je to stejný, nevadí, týden co týden, baby, je to same, kola řešíme to stejný. Chtěl bych pár dní klid, je, to bych asi musel opustit náš byt, je, a fakt nechci opouštět tebe, je to s tebou jako s žádnou jinou předtím, možná proto tě preferuju předším. Musím makat, abys potom nemusela, musím vydělat ty love, abys potom nemusela, když usínáš sama, říkej si, že dělám to pro nás, aby pak bylo hrák, abys měla, co nemáš, a my hádáme se daily,
I když se usmíříme zítra, je to stejný. Nevadí, týden co týden, baby, je to same. Kola řešíme to stejný a my hádáme se daily. I když se usmíříme zítra, je to stejný. Nevadí, týden co týden, baby, je to same. Dokola řešíme to stejný. Extrém. Ty streamuješ? No jasně, jasně. Wow, já taky streamuju, teda, no moc ne, ale no. Občas to zapnu. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness and then I found her. I found you. Dáme něco spolu? Ne, já nemůžu zpívat, jsem to řekl několik. Jo? Jo? Já nemůžu zpívat, to můžu říct. Zvládne, že jde spolu, to bude super. I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. To the point where I love and I hate you. And I cannot change you, so I must replace you. Oh, easier said than done. I thought you were the one. Listening to my heart instead of my head. You found another one, but I'm the better one. I won't let you forget me. I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. To the point where I love and I hate you. And I cannot change you, so I must replace you. Zpěch, mega dobře. No jo, radí to. Radí něco. Já ne, co mám? Hej, ty mě zase tlačíš do věcí, vole. Ty chceš dělat tohle, ty hrubu. Jdeš píču. Chceš vydávat songy, musíš umět zpívat, ne? Ne, to není pravda. No to dále. Kámo, víš, kolik zpěváků neumí zpívat? Všechny. No. Tak vidím to světlo, už roky stojím ve tmě. Baby, prosím, vrať se a veď mě ven odsud. Už tady nechci být, už tady nechci být. Je to stejný everyday. Vidím světlo, už roky stojím ve tmě. Baby, prosím, vrať se a veď mě ven odsud. Český hlas, yes. Děkuju, ty na mě čumíš hrozně, tak jsem tak nervózní. Tak jako sorry, vole. Čumí do zdi třeba. Zavře oči, to si vyřešíme pak, ne? Ty nedojedeš domů. Počkej, jde to? Ty streamujou. Ne, streamuju. Já mě prozrazuje můj kulišácký úsměv, kurva. Já natáčí, jeden streamuje. Jenom natáčím, je to tak. No tak, pojď. Máš zaspívat, dělej. Co mám máte nějaké, ne, já se nebudu ptát na přání. Já se nebudu ptát na přání, pak po mně chtějí Gangnam Style, vole. Ježišmarja. Na kytaru, to je nejlepší. Jo, jo. Hey there, Delilah, what's it like in New York City, am I? 1,000 miles away, but girl, tonight you look so pretty, yes you do. Jedem. Ok, tohle je konec videa, jestli se ti video líbilo, tak mi dej like, follow a odběr. A vidíme se příště. Čejgu. Peťu. Máš hezkou kytaru. Máš hezký brejličky. Od tvojí báničky máš tam piano, přihraješ na bicí, prý stopám vysoko.